Tak přátelé, dobrý den. Já vás zdravím. Dneska si mě zadavatel pozval do jeseníku. Je to tady krásný, teda musím říct. Ta příroda, jo, teď tady mají koně krásný, ale to je nádhera. Fakt se mi tady líbí, to je paráda. Tady krásně. No. Pozval si mě sem, abych teda se podíval na střechu, protože se mu to nějak nezdá, nějak se mu to nelíbí. No. Tak já jsem se rozhodl, že mu pomůžu, tak jsem sem cestoval teda opravdu od rána. Před šestou jsem vyjel, já jsem přes Polsko, taky jsem viděl nádherné věci tam, no ale tak to je asi všude, pěkný střechy a škaredý střechy. Tak dneska mám pro vás špatnou zprávu, jakoby. Nebo možná dobrou, že se z toho něco poučíte. Dneska se jedná opravdu o špatnou střechu, teda velice špatnou. Tady se nepovedla rekonstrukce, nějak řeknu teda, jo. Paní měla jasné zadání, že tady bude chtít potřebovat vyměnit nějaký krovy a že do budoucna bude dělat podkroví tady všude, jo. Je to fakt velký, je to hodně rozsáhlý teda, jo. Tak vsadila na jednu firmu a my se teďko společně pojďme podívat, co jsem tady při mém putování našel všechno. Já teda se omlouvám, jo. Já budu muset hodně natáčet z dronu, protože už řeknu vám na rovinu, protože nejsem sebevrach, jako. A chtěl bych se ještě nějakýho dílu dočkat. Takže to vezmeme letem světem tady jenom v rychlosti a zbytek uvidíte z dronu a z fotek, protože já to není možný vůbec, abych tohle všechno absolvoval ještě a všechno jsem natáčel. Pojďme se na to podívat. Tak, střešní krytina, jo. Plechová, krásná. Latě 3x5. Latě 3x5 a už začíná pastva teda. Už začíná pastva pro oči teda. Jsem napočítal celkem asi 5 druhů fólií střešních tady, jo. Vypadá zase, že někdo vymetal sklady teda, někdo aktivně. Tak, jdeme se podívat na tyhle ty jednostranné plechy kvalitní. Nic moc teda zpracovan, řeknu řemeslnicky, nic moc zpracováno teda. Ale neřezáno rozbrusem teda, jo. Tady dolů, ještě tady se můžeme kouknout, tady se to taky nějak nepovedlo příliš. Hele, tady dolů, tady se bojím úplně šlapat někam na kraj. Protože tohle asi úplně nebude ono. No dobře, tak jo. Tak jdeme dál, teda co nás tady čeká. Oplechování zdi. Tady se asi zapomněl vyměnit rám někde, protože tady to celý nějak úplně, je to celý houpe, takže jak říkám, já nejsem sebevrach, takže to musím brát víceméně z dronu dneska, no. Budem dělat hodně z dronu toho. Šroub roztočený úplně do jeho smrti. Takhle vypadá posmrtný šroub, ale ten má po smrti. Jo? No. Tohle bych ještě řekl, tak dobrý, jako, tak. No. A jdeme dál, hele, jdeme dál. Pojďte se na to podívat. Taková krása, co to tady mohlo být udělaná. Kdyby to někdo chytil hned nějak od začátku trošku, rozumně. Jo. Mám já to ale nebezpečný povolání, vám řeknu, víte, co to tady máme. Jo, tady nemáme kontralhač, aha, no jo, no tak jiný kraj tohle. Cestoval jsem sem dlouho dneska teda, necelý 400, přes zhruba 6 hodin. Pěkný. Víte, jak to myslím, když říkám pěkný, no, to je strašný tohle. Tak. Tady to můžete vidět, jak je to velikánský. Takový krásný objekt velikánský. Někdo to tady zničí takovým stylem, že vevnitř je to prolitý všechno, ty stropy. Během rádoby té rekonstrukce, jo. To je prolitý vodou tak. Hele, pozor, já jsem je asi moc vychválil teda, člověče. Firbičku jsem moc vychválil, protože tady už máme řezáno rozbrusem teda. Tak, tady máme. Jo, krásně vidíme tu res na té krytině, jo? To je přesně ono, o čem píšou výrobci, hele. Tohle je úplně učebnicový příklad, přátelé. Na to se podíváme ještě detailně teda. Jo, jsem opatrně. Jo. Zařezáno rozbrusem správně, jo, to nesmí být vůbec. To neexistuje a pak tady vidíme ty špony tu res. To je o čem mluvím, jo. Když se řeší rozbrusem plechová krytina, to prostě neexistuje vůbec tohle. Tak. Dobře, se mi vychvaloval, jak to pěkně hezky střihali a teď najednou tady mají rozbrus, dobře. Podle zadavatelky má ta firma strašně moc práce, ale vůbec nestíhají nic dělat, co toho mají. To bude asi tím, že jsou levní teda, to je ono. To bude ono přesně.
To bude ono. Hele, já si myslím, že hodně uvidíme z toho dronu. Jo. Je to neštěstí, normálně nechali pod tím starý latě. Jo, a tady jsou starý latě, pod tím nechali, na to dali folii, na to prostě, to je strašný tohle. Jo. Dokonce si tady i řeknu, rád bych chtěl vyzkoušet dotěsnit, jo, dotěsnit kontrolatě, to vypadá. Vypadá, kdyby jsem dával nad krokevku, ale pěnu. Kluci, neslepení folie, přestože má být podkroví. Ale co hrozný na tohle. Tohle je strašný. Hele, já se někam budu muset přesunout dolů teda. Ještě se akorát podíváme tady na ty plechy. Hrozný na tom je to, že oni tady mají prostě tolik druhů plechů. A to je i na střeše, bacha, jo, to uvidíte, tam jsou dva druhy barev třeba na té střeše. 3011, nevím, co tam je, 9 asi, nebo co, nevím přesně. Tady je hnědá, tady je zase v matu. Jo. Jasný. No tak jo. Tak jo, takže za chvilku si natočíme zase další kus, až se někam pohnu. Já musím trošku do bezpečí teďko malinko. Jo, takže zatím. Tak co se tomu říkali, viděli jste to? Viděli jste to sami asi, ne? Myslím, že k tomu asi nemáme co extra povídat, ale jo, to je prostě šílen tohle. To je prostě strašný tohle, jo. A ale já si vždycky říkám, to nechápu prostě, co ty lidi dělají, co blázní úplně, co to je za dobu dneska, co se to děje vůbec. Přitom ty lidi to ví, všude se to učí, kdo chce, že jo, k tomu najdou ty papíry, jak to mají dělat, nebo že jo, já teď pořádám školení, dělám školení prostě teďko celou zimu od listopadu až do března, nebo do to natáhnu klidně do dubna, aby se mi tam všichni vešli. A já jsem nechtěl teda dělat plechový krytiny, já si koukám na to, že se tomu bude muset věnovat, protože tohle není možný, jako jo. To je úplně strašný tohle. Jako za chvíli jsem na to zvědavý, kdo tohle bude dělat, jako to práci. Vši, psi jsou tady nějaký rozloben na mě, ale ještě do toho. Takže tak, jo. Takže tak. Kdo tohle mohl dělat, ale kdo tohle mohl dělat? Dělník, který dělá rukama, nebo řemeslník, který dělá rukama a hlavou, nebo dokonce umělec. Ten dělá rukama, hlavou a ještě srdcem, ale já si myslím, že to asi, to ani ten dělník by snad takhle neudělal. Proto si tu odpověď si na to najděte sami, kdo tohle dělal. To je tak strašné. Hele, podíváme se na DHVčko, na tu folii. Ta by po sobě neměla mít krablíky. Stejně jako ten řebík asi z nějakého nášlapu nebo co na tu krytinu dávat, nevím teda, jestli je to úplně vhodný. To asi nebude ono, to by asi nesmysl pěkný. No a tady, když se podíváme dál, aby jsme viděli úplně ukázkový krablíky, aby jsme věděli, co to je krablík teda vůbec, jak to budeme mhnout. A tak to je tohle toho, ale tohle je strašný. Tohle je strašný, přímo to vede tu vodu po ty kontrolátě. Fuj. Tohle je síla teda. Neprostříden latě všechno v jednom střihu prostě. Hrozný. Zase hřebíky opět. Takže ne nic moc. Spíš nic než moc. Ne, děkuju, v pohodě, já mám, děkuju. Takže takhle to tady vypadá. A myslím, že už k tomu nemusíme si vyprávět vůbec nic. Akorát to, že teda budu muset začít dělat školení na plechový krytiny. Teď jen, co jsme s ním začali, tak jsem tam dal normální tašky, teď jsem tam dal betonový, tuším, Bendrese 15. listopadu a prostě... A lidi se na to hlásí, což je dobrý, takže já vůbec nevím, jak je možný, že ty lidi furt má jakouhle neznalost. No dobrý, no. Hele, to jsem ještě... A musím říct, jsem tady na ten kraj úplně jak ty Atice, abyste to viděli, jak se to nemá vzdělat. Zúraznuju, nemá, prosím. No to až tahá za uši teda úplně, ten kraj taky, prostě strašný. Takhle ne teda. Já si ještě změřím, kolik nám tady vychází. Ale co tady je krycích kloboučků všude. To asi pánu padalo z ruky tady, nebo z toho plechu už to spadalo, jak jsme viděli. Kolik tady kluci dali teda. Se můžeme podívat teda. Schválně, kolik udělali přesah tady. 17, jo. Dobře oni teda. Nějaká fasádička bude dobře, tak jo. Tak 17. Něco strašného.
docela něco strašného. Varuju vás všechny, pro boha lidi, varuju vás. Takhle to není možný vůbec, prosím vás, jo. Tady je jednostránková smlouva o dílo. V tom je i rozpočet, v tom je všechno. Asi není možné, ne, tohle vůbec, jako, to nemyslíte vážně, jako tohle, snad ze mě si jde srandu, jako. Šílený. Tak jo. Z háků se udělali čelní háky, no paráda. Zambely, jo. To je dobrá firmička. Takže se s váma loučím, vážení. Budu opouštět pomalu jeseník. Dneska to byl teda krutej inspekční den. Tady má firma i latě, takovýhle používá latě, takovýhle prkna. To tam taky jste mohli vidět, takže hele, takhle to dopadlo, ta zběsilost, je to strašný. Nějaká dachovka tohle asi tady, jsme 5 kilometrů od polských hranic, takže kluci tady dávali, co mohli teda. No. Řím si utlučený, hele, schnilý prkna, jo, do toho lilo tady, ještě i při té rekonstrukci, no prostě strašný tohle. Strašný. Takže takhle to tady vypadá. Dneska jsem jel tak rychle tím autem, asi zřejmě jsem jel tak rychle, že jsem přivez normálně na zástěrce myš sebou. Jsem vzal do závěsu. Do závěsu jsem vzal myšku. Ale tam mám. Na autě. To jsem tomu teda dal. To byla asi nějaká závratná rychlost dneska. Závratná rychlost. Ale jako víte, mám pěkně pověšenou. To se mnou cestuje. Mám pro štěstí asi. Já když tady jedu přes to Polsko, když tak na to koukám teda, to musím přiznat, tak tady opravdu to, co jsem teďko projížděl teda, jsem zapnul díl, tak tam mají fakt baráky některý opravdu pěkný na ty střechy a některý jsou takový, jaký jsou, no. Ale to slyším, to mi říkáte, že chcete, abych dal na internet prostě, co natáčím, tak abych tam dal jméno firmy, který to dělá, no, tak to je jasný, že se mi chcete vyhnout asi obloukem, jo, to ale bohužel, ale to jako udělat asi nejde, no, to není možné asi tohleto. Takže tím vás klamu teda, jak se říká na dopisy diváků, co jsem tam měl dál, abych zhubnul, abych nefuněl, no, tak to vám můžu říct, že už na tom se pracuje, to je jasněčka, to jsem si dal jako předsevzetí, že musím teda makat opravdu, protože mám takovou slabší, ale fakt jenom slabší nadvážičku, takže na tom zamakáme. No a co tam máme dál ještě, co jste mi tam psali? Jo, abych vám řekl taky nějakou normální firmu, no tak to já vám řeknu snadno. Já to udělám tak s těma firmama, že ke mně na ty stránky tam vždycky přidám nějakou firmu, kterou jsem si prověřil, s kterou jsem někde dělal na stavbě, tak ji tam dám, no, tak vám ji tam šoupnu, ať ji tam máte. Dám vám tam všechno možný, hele. Jsou to všechno firmy teda na střechy samozřejmě, ale můžu vám tam dát kominíka, znám dobrýho kominíka a tak dále, tak dále. Takže všechny tam budete mít tyhle ty lidičky, který fakt něco umějí dělat, tak jsou u mě zaparkovan na stránkách. Domluvím se s pánem, který mi to spravuje, ten mi je tam nám dá, abyste to tam měli hezky při jedné ruce. No, a zbytek bude na vás, abyste se s nima hezky domluvili. Když si od nich něco budete chtít udělat nebo ne. Jsou to firmy, které jsem někde dozoroval na stavbách. Někdy třeba ty firmy taky třeba řeknu, že jakoby v něčem malinko tápali, nebo to byly si nejistý úplně, ale nakonec to dopadlo všechno perfektně. Takže rád vám je tam dám, abyste je viděli. Budete je tam mít a jestli je použijete na něco nebo ne. To bude jenom na vás záležet samozřejmě. Takže dobrý firmy tam budou. Jsou a budou tam. No. Já za chvilku budu na hranicích a konečně budu v České republice, jak se říká, vítejte doma, paráda. Už se těším, už toho mám dost od rána za sebou teda. Ale tak se mějte, ať se daří, jo. Díky a čau.
Všude šíle. Všude šíleně, šíleně leje. Všude šíleně leje. To zhora, takže to ono měla... Tady úplně zničený desky. Vidíš to úplně zhora, všecko mokrý. Počkej, já to natočím. Promiň. Tady teče Hugovi do pokoje, to je ono. Tamhle taky. Totálně mokrý, všecko ale. Všecko mokrý.